Dobrý den, přátelé kuchyně Lidlu. Dneska si společně připravíme marinovaného tuňáka s avokádem a citrusovými plody. Jako první si připravíme tuňáka. Ono je dobré, když se takových 15 minut odleží. Podívejte, nakrájíme si tenké plátky. 2-3 mm, vůbec nevadí. Jeden plátek vedle druhého. Tuňák je ryba, podobně jako třeba losos, kterou velice rádi jíme syrovou. Nemusíte se ničeho bát, když si koupíte kvalitní čerstvou surovinu. Tak, máme to připravené. Mám tady pomerančovou šťávu. Citronovou šťávu. Dáme také olivový olej. Sůl. Pepř. A v neposlední řadě také citrusovou kůru. Pomeranč a limetka. Trochu to promícháme, aby se nám ta marináda rovnoměrně rozprostřela. Další, co budeme připravovat, bude avokádová pasta. Já tady mám avokádo, už oloupané, samozřejmě bez té velké pecky. A pro pasíru. Teoreticky bych to avokádo mohl i rozmixovat, taky by to šlo. A já jsem se tentokrát rozhodl, že ho takhle propasíruju, když mám pěkné měkké avokádo. Na dochucení, trošku podobný jak s tím tuňákem, dáme sůl, pepř, jenom zlehka, pár kapek oliváče, limetkovou šťávu. Kdybyste chtěli, můžete přidat třeba i nějakou pálivou omáčku, takže by to celé bylo trošku pikantní, to by určitě nebylo na škodu. Avokádové pyré je v každém případě něco, co je potřeba dělat, jak říkáme my kuchaři, takzvaně na minutku. Neboli je to určené k přímé spotřebě. Pár kapek oleje, abych získal příjemnou krémovou konzistenci. Takhle připravené pyré naplním do cukrářského sáčku. Kdybyste tu konzistenci měli takovou hustší, tak můžete přidat pár kapek vody, anebo třeba i lžíci jogurtu, není to nic proti ničemu. Ale já mám opravdu dobře zralé avokádo, tak už to není potřeba. Zatím to nechám takhle, bez přístupu vzduchu, nebo aspoň toho vzduchu nebude tolik. A můžeme aranžovat na talíř. Začnu tím, že si tady nachystám rukolu. Z těch citrusových plodů tady mám ty segmenty. Tam je i trochu té šťávy, takže vlastně v podstatě by se dalo říct, že ten salát i namarinuju. Tady taky jsou kyselější z té limetky nebo třeba z citrónu a trošku sladší z pomerančů. Potom lehce okořením, olivový olej, na salát je potřeba, pár půlek třešňových rajčátek, máme tady čerstvý koriandr, ten vlastně patří do guacamole, takže teď se to trošku uzavírá ten kruh, paráda. Marinovaný tuňák, tady je na něm dobře teďko vidět, to určitě vidíte, jak to maso zbělelo, to je samozřejmě působením té kyseliny. Vůbec nic na škodu, naopak. To znamená, že maso tuňáka, kdyby to byl losos, tak to bude fungovat stejně. Můžete určitě třeba lososa taky použít. Celý tady ten pokrm ještě teďko vyladíme tím avokádovým pyré. Můžeme klidně tuňáka takhle přestříkat. Ten zbytek samozřejmě použijeme na ty další porce, anebo ho můžeme použít třeba na kousek čerstvé bagety. Mám tady pikantní slunečnicový semínka, aby jsme měli něco křupavého a lehce pikantního. Dobře připraveného syrového tuňáka se určitě nemusíte bát. Přeju vám dobrou chuť a hodně úspěchů při vaření.